Policisté odboru hospodářské kriminality v měsíci lednu letošního roku zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání dvojího závažného zločinu, zkrácení daně, poplatku a podobné povinné platby. Tyto úkony byly zahájeny na základě trestního oznámení, které podal Finanční úřad pro Moravskoslezský kraj pro podezření, že obchodní korporace se sídlem v Moravskoslezském kraji krátila daň z přidané hodnoty ve výši nejméně 53 milionů korun. V poměrně krátké době se policistům odboru hospodářské kriminality podařilo celou tu trestnou činnost zadokumentovat do takové míry, že jsme v měsíci listopadu letošního roku mohli přistoupit k vlastní realizaci. Na počátku té realizace byly zadrženy tři osoby, jednalo se o jednoho muže ve věku 60 let a dvě ženy ve věku 54 a 50 let, všichni s bydlištěm v Moravskoslezském kraji. V průběhu té realizace byla provedena řada dovolných prohlídek jiných prostor, a to jak v trvalých bydlištích těch podezřelých osob, tak v sídlech firem, tak v jejich motorových vozidlech, která používali, s tím, že byly zajištěny zejména písemné materiály, účetnictví, byla zajištěna početní technika, mobilní telefony, ale také peníze v hotovosti, sbírka mincí, luxusní hodinky. Závěrem té realizace vrchní komisař odboru hospodářské kriminality zahájil trestní stíhání proti všem třem podezřelým osobám pro spáchání zvlášť závažného zločinu, zkrácení daně, poplatku a podobné povinné platby. Princip trestné činnosti spočíval v tom, že obviněný muž zakládal nebo vytvářel vlastně účelové řetězce obchodních korporací za účelem zkrácení nebo nepřiznání úplné výše tržeb a příjmů té své obchodní korporace, vlastně, kde vystupoval jako jediný jednatel a jediný vlastně společník. Obviněné ženy v pozicích účetní vyhotovovaly nepravdivé účetní doklady, na základě kterých pak vyhotovovaly nepravdivé účetní uzávěrky a nepravdivá daňová přiznání, která potom podávali u správce daně, s tím vědomím, že se teda jednalo o nepravdivé a falešné účetní doklady a ty účetní uzávěrky a ta daňová přiznání. Jednalo se, nebo předmětem plnění byla reklamní činnost, to znamená jednak výroba reklamy, jednak dodávka reklamy těm koncovým odběratelům, s tím, že se jednalo o období let 2016 až 2019. Obviněný muž vlastně vytvořil nebo účelově založil 12 obchodních korporací, které s ním byly personálně spřízněny, protože tam vlastně do čela těch korporací postavil své nastrčené osoby. A tyto obchodní korporace vlastně byly bez jakékoliv ekonomické činnosti, bez jakéhokoliv ekonomického zázemí. A v podstatě jediným úkolem bylo přeprodávat tu reklamu vlastně od obchodní korporace obviněného těm koncovým odběratelům té reklamy. Na druhé straně ale obviněný veškeré tyto obchodní případy domlouval sám vytvářel nebo prováděl výrobu té reklamy, tu reklamu sám dodával a zejména potom sám inkasoval peníze od konečných odběratelů té reklamy na základě dokladů, které vytvářely ty účelově vytvářené organizace ve směru k těm koncovým odběratelům té reklamy jako takové. V podstatě fungovalo to tak, že obviněný muž, nebo že byly vytvářeny ty nepravdivé doklady, kdy se jednalo o 10 tisíce takovýchto daňových dokladů, které šly zase od korporace obviněného na ty nastrčené společnosti, s tím, že se jednalo o daňové doklady, které k jednotlivým uskutečněným zdanitelným plněním byly dublovány, to znamená, že jedno zdanitelné plnění vlastně bylo účtováno na více společností. Do pokynu obě dvě obviněné ženy tyto doklady vyhotovovaly s tím, že jenom obviněný sám rozhodoval o tom, které doklady se zaúčtují a které doklady se nezaúčtují. Tímto způsobem vlastně došlo ke zkrácení daně z přidané hodnoty v celkové výši 81 milionů korun, s tím, že policejní orgán zadokumentoval vlastně ještě vyšší škodu, než původně oznamoval finanční úřad. V průběhu té realizace byly zajištěny peníze v hotovosti, byla zajištěna sbírka mincí, luxusní hodinky, všechno v hodnotě kolem 13 milionů korun. To trestní stíhání původně bylo vedeno vazebně, v současné době dvě obviněné ženy byly z vazby propuštěny a ve vazbě zůstal vlastně pouze ten obviněný muž.
obviněným byl v této svobodný v délce 5 až 10 let.